Dobrý den. Letošní senátní volby jsou důležitější než kdykoliv v jejich historii. Autokratická moc spolu s komunisty obsadila exekutivu, bezpečnostní složky a útočí na nezávislost veřejnoprávních médií. To, co jí brání v dalším vyprazdňování demokracie, jsou některé zákony, zejména zákony ústavní. A tady Senát může sehrát onu hlavní úlohu, pro kterou byl konstruován, úlohu pojistky demokracie. Senátní volby mají historicky nízkou účast. V každém obvodě přijde jen několik tisíc voličů. Rozhodnout tedy může právě váš hlas. Prosím, udělejte si tu chvilku a jděte volit kandidáta demokratické opozice. Uděláte to sami pro sebe, pro svoji vlastní svobodu.